Máme tu dvě hry zdarma. Myslím si, že Metro Last Light hrál už snad každý, ale pokud ne, můžeš si ho zdarma vyzvednout do 25. května. Ale pozor, ne na Epiku, ale na Steamu. Epic nám totiž nabízí recyklaci z Vánoc v podobě Death Stranding, takže pokud jsi nestihl vyzvednout tehdy, teď máš možnost.